Takže dámy a pánové, milí studenti, dovolte také mě, abych se představila. Mé jméno je Zdena Lousková a přijala jsem sem prezentovat další ze série těch studentských projektů, které jsou financovány a zaštítěny Kabinetem informačních studií a knihovnictví. A je to projekt, který se nese název Bezbariérová knihovna.cz. Ještě zde nebylo zmíněno vlastně, že Kabinetu informačních studií a knihovnictví se v loňském roce podařilo získat pro svoji potřebu doménu knihovna.cz a v rámci ní se právě jednotlivé letošní projekty realizují. Náš projekt Bezbariérová knihovna má kromě KISKu také další partnery, je to například knihovna Jiřího Mehena v Brně. Spolupracujeme s portálem BiblioHelp a se sesterským projektem čtenářství knihovna.cz. Projekt Bezbariérová knihovna vlastně nabízí, je zaměřen na vás, na knihovníky a informační pracovníky i studenty knihovnictví a nabízí vlastně vhled do práce s uživateli se specifickými potřebami. Konkrétně se zaměřujeme na 4 základní typy handicapovaných, na smyslově handicapované, tedy neslyšící a nevidomé uživatele, na mentálně handicapované a tělesně handicapované uživatele. Snahou našeho projektu je postihnout, jaká jsou právě specifika práce s těmito uživateli, jak s nimi účelně a efektivně pracovat a jaká opatření by měla každá knihovna splňovat, aby byla k ním uživatelsky vstřícná. Myslíme si, že v současnosti jsou velké rozdíly v poskytování právě informačních a knihovnických služeb těmto handicapovaným uživatelům, což dokazuje i průzkum Národní knihovny z roku 2007. Jehož výsledky vidíte na grafu, kde vlastně nejvíce knihoven je bezbariérových v tom smyslu, že mají nějaké bezbariérové zázemí, interiér a tím pádem poskytují jakoby přístup těm tělesně handicapovaným uživatelům, méně se jim potom věnuje už těm třeba zrakově handicapovaným uživatelům, například nabízí specializovaný fond zvukových knih a ještě méně se potom věnuje těm dalším dvěma skupinám. Bychom chtěli tuto situaci změnit, chtěli bychom více přilákat vlastně knihovníky k práci s handicapovanými uživateli, aby se této práce nebáli a vlastně motivovat je k ní. Ještě než přejdu ke konkrétním záměrům našeho projektu, ráda bych vás seznámila také s projektovým týmem, který tvoří 4 studentky navazujícího magisterského studia informačních studií a knihovnictví. Jejich jména a pole působnosti vidíte na slajdu. Já bych jenom zmínila vlastně nějaké motivační faktory, které nás přivedly k tomu, že jsme se začali věnovat právě tomuto tématu. Každá z nás má nějaký zážitek s handicapovaným, buď ho máme přímo v naší rodině, anebo například Helena Selucká pracuje v knihovně Jiřího Mehena a věnuje se práci s mentálně postiženými dětmi, takže vlastně ten zážitek nás motivoval k tomu, abychom se začali handicapovaným věnovat a snažili se jim vytvořit nějaké zázemí i právě v komunitě knihoven. Tady vidíte ještě motto našeho projektu, každý chce něco říct, ale nikdy slova nestačí. Teďka bych přišla už ke konkrétním klíčovým aktivitám našeho projektu. Vlastně v době svého vzniku v říjnu 2010 náš projekt se vytyčil 3 základní klíčové aktivity. Je to portál bezbariérová knihovna.cz. Je to realizace 2 prakticky zaměřených seminářů pro knihovníky a informační pracovníky a tvorba takzvaného standardu, jakéhosi dokumentu nebo chcete-li schématu, který by aproboval právě zásady bezbariérovosti v knihovnách a zásady správné komunikace s handicapovanými uživateli. Když přejdu k tomu portálu, tak jeho beta verze byla vlastně spuštěná už v průběhu ledna roku 2011. Zde vidíte teď, jak konkrétně vypadá, ještě se to potom bude se to v průběhu února ještě předělávat, ale ty sekce už zůstanou tak, jak jsou. Takže na portálu můžete najít charakteristiku a hierarchii jednotlivých handicapů a jejich projevy, dále důležité informace ohledně legislativy týkající se zdravotně znevýhodněných uživatelů, potom typy a návody například, jak žádat o grant v souvislosti s tímto tématem, Objeví se zde články nejrůznějších odborníků i neodborníků na toto téma, které zde budou sdílet třeba svoje zkušenosti s
asistenční službou, nebo máme slíbená třeba matky různých handicapovaných dětí a jejich zážitky a zkušenosti z knihoven a se službami, které ty knihovny nabízí, jak jsou spokojení nebo nejsou. V neposlední řadě na portále bude také umístěna poradna, kde i vy sami můžete vkládat své dotazy a my máme domluven vlastně tým odborníků, kteří vám budou vlastně na vaše dotazy odpovídat. Takže to je vlastně, co najdete na webu, to už jsem teda řekla. Další aktivitou, kterou jsem už zmiňovala, je realizace těch dvou prakticky zaměřených seminářů. Budou se konat v dubnu, v květnu na dvou místech v Brně a v Plzni. Jsou samozřejmě pro knihovníky a knihovnice a budou jednodenní. My chceme, aby ty semináře byly zaměřeny prakticky, aby si kromě teorie z nich ti zúčastnění odnesli i praktické zážitky, takže bychom rádi si na ně pozvali i samotné handicapované uživatele, kteří se podílí se svými zkušenostmi z knihoven a s tím se svými nápady, jak zlepšit právě ty služby knihoven pro ně samotné. O bližších termínech se dozvíte potom na našem portálu a také tam budou určitě možnosti, jak se přihlásit, bude tam nějaký formulář. Takže pokud máte zájem, budeme se těšit na setkání na našich seminářích. Poslední avšak neméně důležitou aktivitou je tvorba standardů, to jsou jakési vlastně zásady bezbariérovosti a my bychom rádi, aby ten standard byl v budoucnu pro knihovny alespoň částečně závazný. Vlastně představujeme si to tak, že vlastně my formulujeme nějaké zásady toho, jak ta knihovna bude, jak má být bezbariérová, co má poskytovat pro jednotlivé skupiny těch handicapů a budeme vlastně posuzovat, jestli ty knihovny to splňují nebo ne a v jakém směru. Samozřejmě, že takto náročnou činnost nechceme dělat sami, proto jsme zase oslovili skupinu odborníků, kteří by nám s tím měli pomoci, takže už máme dohodnuté například bude nám s námi spolupracovat na standardu inženýrka Libuše Nínická z knihovny Jiřího Mahena v Brně, magistra Zlata Houšková, tajemnice z KIPu, Radek Pavlíček z Tyflo centra, dále Hana Lacinová z Krajské knihovny Vysočiny, z oddělení specializovaných služeb, magistra Pavlína Březinová, vedoucí denního stacionáře Gaudium. Ve standardu by se právě měly teda objevit ty zásady bezbariérovosti, technické doporučení pro interiéry knihoven, ale také zásady vhodné asistence právě knihovníků k těm handicapovaným uživatelům. Výstupem toho standardu bude logo Handicap Friendly, které bude posléze nabídnuto knihovnám. Ten design toho loga je zatím otazníkem, protože jsme na něj vyhlásili studentskou soutěž v rámci fakult informatiky a designu, takže vlastně samotní studenti informatiky nám toto logo navrhnou. Bude víceúrovňové, takže každá knihovna bude moci získat buď třeba jenom jednu úroveň, pokud poskytuje služby jenom třeba pro slabozraké čtenáře, tak bude mít jenom úroveň pro ně, ale samozřejmě ta knihovna může získat i všechny čtyři úrovně. Rádi bychom, aby si potom toto logo třeba vyvěsili na svoje webové stránky nebo si je dali prostřednictvím samolepek třeba do svého interiéru. Jaké jsou možnosti spolupráce? I vy sami samozřejmě ráda bych na vás na tomto místě apelovala. Pokud se chcete zapojit do spolupráce s námi, můžete nás kontaktovat, buď můžete třeba vytvořit nějaký článek na náš portál, nebo se můžete zapojit třeba do poradny, anebo i do tvorby standardu. To je pro mě asi pro tuto chvíli všechno. Ještě než přejdeme k těm otázkám, tak bych se s vámi ráda bych vám ještě řekla, že nás teda můžete kontaktovat na naší e-mailové adrese bezbariérová@knihovna.cz nebo přímo na našem portále, anebo si k nám můžete připojit i na Facebooku. A ještě než přejdeme, pokud máte nějaké otázky, tak bych se s vámi ráda rozloučila a to buď se uvidíme na viděnou, naslyšenou, anebo naschledanou.